Τον Ισπανέζο. Dobrý večer. Ahoj Mišo, zdravím tě, bráško. Zdravím, bratňák. Roman, Romanka, zdravím tě. Rudolf Baluk, zdravíme. Ondrej Mežigár. Růženu Fakumovou zdravíme. Monika Monča, tady je. Takže se připojte, prosím vás. Lucianka Fečová, tady je. Zdravím, Lavrinko. Marek, tady je. Zdravím paní Kateřinku Červeňákovou. Ahoj, Milan Červeňák. Tak mám pro vás dobrou zprávu. Michal Guman, zdravím tě, kamaráde, zdravím. No a bych tě vzal, ale nejde to, furt nejde to. Zdravím, paní Anička Červeňáková. Zdravím Janu Dombilovou. Vasil Sivák, zdravím tě, bráško. Cyril Horvát, zdravím tě. Zdravím Gažika. Pani Lidušku, zdravím. Já Juroš Šandor, zdravím tě. Igor Turko tady je. Jana Tomka zdravíme. Patrik Jeremy zdravíme. Petr Navrátil zdravíme. Ahoj Frantiku, Janovi zdravím tě, brášku. Ani se neozveš nic. Marek Puma, zdravím tě, bráško, zdravím. Silva Darmová, zdravíme. Zdravím tě, zdravím. Ajsiku, zdravím tě, bráško. Se připojte, připojte se. Dva dny jsem už nasranej a hodně nasranej a dneska to úplně posrali, tak proto dělám živý vysílání. Ahoj Ondrej, Ondrejo, zdravím tě, Ondrejku. Tak mě poslouchejte, lidi. Týče se to ohledně Kevinka a jeho matky. Takže ta paní si utrácí veselé peníze, zařizuje si do barák a mě už to přestává bavit. Mě už to přestává bavit a já vás tady veřejně vyzývám všechny. Já za sebe říkám, to, co jsem dal, já chci zpátky. Já nebudu nikoho podporovat. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že dneska jsme se dozvěděli, že za ty peníze si koupili Opla auto, to novější. Takže to už je jako dost přehnaný, takhle s náma vyjebat, když to řeknu prostě. My všichni si bereme od dětí od huby a ta paní na nás udělala takový podvod a teď si z toho žijou. Takže paní, milá paní, teď mě poslouchejte dobře. Já, co jsem dal pro vašeho kluka, protože vidím, že to není pro vašeho kluka, je to pro vás a já vás nebudu živit. Já chci svoje peníze zpátky, okamžitě. Okamžitě. Jestli jste si za to koupili auto, co jste koupili, bo to máme potvrzené.
Kúpili ste si televízor, kupujete si zařízení do baráku. Teď na to sme zbírku nedělali. To je jedna věc. A teď žádám veřejně všechny. Ten, kdo dal peníze, aby stáhnul peníze a ty peníze použijeme pro chudí děti na Slovensko, do osad, aby měli dobrý Vánoce. Takže pani, já vás žádám okamžitě peníze vrátit. Každý, kdo vám napíše, prosím, napíšte mi, kdokoliv poslal a jestli to chcete zpátky. Protože říkám, pani za to koupila auto, nějakýho Opla, novější typ, koupili si za to televizi, koupili si zařízení a my jsme na to sbírku nedělali. Sdílejte to, prosím vás, to živý vysílání. Jestliže to paní neuděláte a nevrátíte peníze těm lidem, co to budou chtít, tak vám tady říkám na rovinu. Já osobně se postarám o to, že na vás podáme trestní oznámení hromadně za podvod. Abyste to věděla. Ten, kdo napíše, že chce zpátky peníze, tak mu je vrátíte. Jestliže ne, já osobně zavolám na policii do Košic, protože máme vaši adresu, protože vám posílali na Western Union. A budete mít z toho velký problémy. Takže tohle, to, co jste udělala, je jeden velký podvod. Já vím, Ondrejku, ale toto jim nenecháme. Toto jim nenecháme projít, protože tohle z toho se nedělá. Aby na vlastního kluka matka vydělávala, když má nemocného kluka vážně a je nezajímá kluk, ale zajímá je to, aby zbohatli. Tak teď nezbohatnete, to vám garantuju. Protože já už jsem se do toho dal a já vám garantuju, kdo mi napíše, že chce zpátky peníze, já to dám na profil. A ty peníze paní nepošle. Já vám říkám, hromadně podám, já osobně podám hromadně trestní oznámení na tuhle paní za podvod na Slovensko. Protože takhle s náma dělat nebudete. Za naši dobrotu, aby vy jste si vydělávali, aby jste si kupovali za to auta, aby jste na tom bohatli, tak to ne. To se na mě nezlobte, ale to ne. Nevěřte tomu, paní, já vám garantuju, že to tak nenechám. A můžete říkat, co chcete, a můžete si lidi zlobit. Já to prostě tak nenechám. Já nejsem ničí blbec, aby já bral o svých dětí a já si myslím, že i další lidé. I další lidé, kteří si vzali od svých dětí a někteří dokonce vzali poslední peníze a poslali vám, abyste si pomohla klukovi. Ale my jsme to neposlali vám, aby vy jste si pomohli. Teď pravda vychází ven. Teď o vás víme všecko už. Jak jste se ke klukovi chovali? Všecko. Takže vás žádám. Moje jméno je Jan Gábor. A jestliže nevrátíte peníze, tak uvidíte potom, jak já se k vám zachovám. Tady sdílejte tohle z toho živý vysílání, prosím vás. Lidi, co chcete zpátky peníze, co jste poslali na Kevinka a chcete to zpět, napište mi, kolik jste poslali, já to dám na plochu a tohle z toho ta paní bude muset vrátit. Jestliže ne, jak jsem řekl, budu pokračovat dál, to znamená, že podám trestní hromadně. Hromadně sepíšeme papír, kolik lidí tam poslalo peníze a podáme, a dáme to na policii a podáme trestní oznámení. Protože jinak východisko nevidím. Paní má šanci ty peníze vrátit. Takže to je asi všecko lidi. Ta paní si za to říkám ještě jednou. Zařizuje byt, koupili si auto za peníze. Takže Marek, Marku, kdo chce všechno, říkám, kdo chce zpátky peníze, prosím, kontaktujte mě, ať to se píšu, uvidíme, kolik tam je peněz, kolik lidí bude chtít zpátky peníze. Samozřejmě udělám i ty, co udělali benefiční koncerty, to je taky velký ojeb, tam dokonce jedna paní odsaď
ona si platila všetko a zbytek, co vydělala, poslala to. To znamená, že budú trvať i na ty pani, aby taky chtěla zpátky peníze, protože ty peníze jim fakticky patří a oni si otrhli od huby a tady ta pani to jenom využila. Takže každej, abyste věděli celou pravdu. Já jsem to tušil už od začátku, když jsem viděl tuhle paní, protože ta paní se jenom smála a čekala na peníze. Jim od začátku nešlo o kluka, ale šlo jim o tom, aby vydělali. A podařilo se jim to. Jenže teďka zhořej. Teď zhořej. Takže ještě jednou říkám všem lidem. Kdo chce zpátky peníze, kontaktujte mě. Kolik jste poslali, ukažte už střížky. Ať víme přesně, kolik peněz bude chtít, bude vráceno. A jestliže to ta paní neudělá, já osobně podám trestní oznámení za podvod. To je asi všecko. Děkuju vám. Přeju vám krásný večer. Nemůžu nějak moc mluvit, protože mám holku nemocnou a musím se starat o holku. Ale toto mě štve už, protože my jsme toto založili na něčem jiným. A teď vám říkám veřejně, všem, neposílejte peníze nikomu, protože vidíte, co se děje, chcete dobře a za vaši dobrotu vás chcou využít, jako nás využila tady ta paní. Je to velká hanba, protože využila i svého kluka k tomu, aby zbohatla. To se mi nelíbí. Kluk je vážně nemocný a neřekli pravdu, že je to placený. Ta léčba, to znamená, že ona prakticky peníze nepotřebovala na nic. Ona prakticky potřebovala možná na nějaké zaplacení té postele, kdyby tam spala ona. Jenže já mám informace, že paní nějak o děcko se nestarala i předtím. Mám zprávy, kde je dám všechny na plochu, abyste viděli, co vlastně se tam dělo předtím a že to fakticky toho kluka jenom využili. Takže to, co jsem teďka řekl, to bude platit. Dám termín 1 týden. Já si myslím, že za týden paní má čas, aby vrátila peníze. To je všechno, děkuju vám. Dobrou noc.